diváci, srdečně vítám ve studiu našeho milovaného, oblíbeného Jirku Ledvinku. Ahoj Jirko. Ahoj. Dobrý den. Jak se máš? Normálně. <laughs> <laughs> Jak se dá. Tak. Je rok 2020, začíná podzim pomalu a s tím i teda narůstající vnitřní nespokojenost lidí. Probíhá taková zvláštní očista. No, on odpovídá přímo... Říká to, zračíš dobře. Je to tak. No a jak, jak ty to cítíš pro sebe a u sebe? Tak pro mě, já vím, že osobně se bát nemusím, ale i tak je to tady cítit a je to vnímáno lidmi hodně. Mm -hmm. A je to hlavně kvůli ním, aby se už rozhodli, kudy se vydají, jakou cestou. Jestli budou opravdu s božstvím, s Bohem nebo, nebo proti sobě a proto ty tlaky se zvyšují. Ale naopak pro některé je to období klidu, i když to vypadá, že tady je obrovský chaos, tak pro některé je to vlastně odpočínek, relax, pohoda, dostávají se zpátky k sobě. Takže jak pro koho? Je to, je to tak, jak jsem to vlastně říkal minule, jak jsme se bavili v no, no. tom předchozím rozhovoru, že se bude prostě vybírat a ty lidi se budou odhalovat, ať chtějí nebo nechtějí, protože tahle doba je prostě prověří a prožene takovým způsobem, pokud to bude potřeba, že, že prostě na sebe jak kdyby napráskají úplně všechno, když to řeknu takhle na rovinu, tak ono to nepůjde jinak. No, a ty tlaky jsou, jsou schválně, to už mi otec říkal, to už je, nevím kolik měsíců, je to docela dlouhá doba. Když to začínalo nějak ten koronavirus tady a všechny tyhle ty zmatky, tak říkal, že bude víc tlačit na ty lidi, aby se rozhodli kudy dál. Přesně tak. Um, no a v podstatě na to máme už velmi krátkou dobu, protože co já také vnímám, ten boží plán je nastavený tak, že do konce tohoto roku ještě zvýšená očista, zvýšená dualita a zvýšený tlak na lidi, aby se rozhodli. Je hodně no. A příští rok má být zase už úplně v jiných energiích nebo v jiném nastavení božím. Um, to bude určitě, ale přesto ještě mohou ty tlaky pokračovat i příští rok, protože se bude ještě dodělávat a rozhodovat, on říká, že jim nechá ještě čas. Jo? Mm -hmm. Že to nebude hnát úplně do konce roku za každou cenu, že to mm -hmm. ne. Ale i tak, ať si to lidi pohlídají, ať prostě chodí tady s vědomím, že chodí v tom, tom božím tady, protože uh, vlastně se to tady chystá k tomu, nebo směřuje to k tomu, ne, že se to chystá, to ještě, ještě ne. Ale je to o tom, aby tady bylo tak hezky, jako, jak se říká, jak v nebi, tak i na zemi, takže mm -hmm. stejně, aby bylo tady aby ty lidi si začali tvořit to pěkný a žili v tom v souznění, souladu se sebou, tak proto ty tlaky, aby pochopili, že tudy už cesta nepovede. Mm -hmm. Další velmi silná informace, která přistála na naše hlavy, je, že ten, ta nejvyšší prostředelnost chystá do konce roku zhruba okolo stojnou vratu 21.12., 22.12., uzavřít karmu lidstva to znamená uzavřít to zacyklení toho lidstva, tu, tu starou časovou smyčku, který se neustále pohybuje, čili akce, reakce, no, příčina následek. On na to odpovídá, že to už udělal a proto se ty lidi takže oni nemohou trefit do toho svého. Mm -hmm. Proto jim to právě nefunguje. Že když je v těch starých vzorcích, tak už jim to není v součinnosti s nimi, už jim to nejde. Ale ještě tady je nutno uzavřít celkově tu očistu lidstva. I to přece musí nějakým způsobem vyvrcholit a skončit. Ano, a on říká, ale očistí se sami. Uh, jednotlivě. Ne, ne, ne už jako I veškol, třeba skupinově. V rámci... taky, taky můžou se scházet skupiny, kde už vlastně to mají nacítěné a vědí, kudy jít. Tak to může fungovat i, i skupinově. A bude to, to tak. Ale teda jestli jestli se dá potvrdit, že ještě v tomto roce se definitivně uzavře to náročné období, ten celý ten náročný věk lidstva a čili vlastně karma lidstva. Jestli to tak se dá potvrdit, že ještě letos to definitivně skončí. Říká, ano, i ne, protože tam prý jsou zase jiné síně. S ním je to někdy složitý komunikovat. Jo. <laughs> Takže on ti ukazuje a říká, není to všechno. I když se uzavře to, co, na co ty se tady ptáš? To nejtěžší, to uh, nejnáročnější. To prý ještě nebude. Mm -hmm. Říká, takhle ne. Ale částečně určitě. Sto mm -hmm. to ano. To jo. Jinak by k tomu ze vstupu nikdy nedošlo, protože. Máš pravdu. Bohužel je to tak. No, lidstvo na to nestačí samo. Ne, ani náhodou. Mm. S pomocí to bychom to nezvládli vůbec. A On si toho je vědom, že? Jistě, mm -hmm. je. Ale ono, dobrý je, když si vlastně uvědomí, že ta pomoc tady je pořád. A je fajn se někdy zastavit a nikam se v tom nehnat. Mm. Jo, ten chaos, jako nechat ho být, neřešit ho, mít tam jako vstup k tomu a takový trošku, nevím, jestli mám říct, návod to úplně není, ale když se mě lidi ptají, jak, jak se dostanu do toho božství, jako jak se to dělá, takhle říkám, no tak si prostě sedni, seď a teď to nech vstávat, ať se to děje. A, a, nic, jo, a teď mysl se zarazí. A co dál? Nic, nic, není proč. A když seš tady v tom, tak je to dobrý. A dokonce i když nejseš, tak jasně, tam jsou ty emoce, ty myšlenky, které tě furt někam směřují, tlačí, to je, to je to, starý. vlastně, který bude pomaličku odcházet, tak i přesto, když si dovolíš jako být pod tím, i když se zdá, že ti to nejde, tak i tak je to dobře. I tak to děláš správně. A přesně to je potřeba podporovat lidi v tom, aby si tohle uvědomovali, aby se nelekali tady toho, nemysleli si, nemysleli si že chybují nebo dělají něco špatně. Vlastně nedělají. Jo, takže tohle to bych vlastně tady toho chci být součástí. To bych tady chtěl tvořit, dávat lidem, aby mohli jít v klidu dál, nelekali se těch svých strachů, které stejně nejsou jejich. Vlastně oni pak odpadnou od tebe, když si vlastně sedneš a teď posloucháš ty strachy, to ego, který tam pořád s něčím mm -hmm. jako chodí a tohle bys měl a tamto a tohle, tak se na to tak díváš a ty už víš, že už to už není tvoje, že ty už se nevrátíš tady do toho nikdy. Takže tak se tak usmíváš a říkáš si tak to všechno dělat nebudu. <laughs> No a pak to ego pak samotě opustí, nebo ty opustíš jeho? Obojí. Mm -hmm. Jo, ty opustíš jeho a ono nezná, že už nemá kam patřit, takže vlastně zanikne. Nemá vlastně tu živnou půdu mm. pro sebe. Přesně tak. Ono je to totiž pro mnoho lidí to nejtěžší, jen tak se zastavit, vydržet za prvý sám ze se sebou a se svými myšlenkami a se svými jako programy procesy. No, a za druhý? Šlo by se jim o trošku líp, kdyby uznali, že to není že je to právě to ego, tak ať ho nechají blábolit. Ať si tam povídá samo se sebou a brát to trošku jako takovou komedii, jako nebrat to tak vážně. Uh -huh. A neskákat nalep na, na tomu, uh, uh -huh. že by rádo komunikovalo, že jo, si jo, či, jo. jo. A ono je fajn, že i když skočíš, tak si řekneš, no co? Tak to bylo zase jenom to ego, jdeme dál, nic se neděje. Uh -huh. Jo, spousta lidí se zastaví a řekne si, jo, to jsem udělal chybu to musím napravit, nebo teď jim to začne být líto třeba, nebo něco. Ne, tam se musí dál. To bylo. Tohle je jasný, chápu, tak pokračujem. No nic se neděje. Vždycky totiž dostaneš od toho tvého božství, od toho bytí, dostaneš vždycky další příležitost, která bude dobrá. Takže i když se jeví, že něco pokazíš, tak to vlastně není chyba, ale vlastně zjistila si jenom, aha, tak takhle to vypadá, takhle do toho nemám chodit, tak teď čekám na další příležitost, mm -hmm. tu dobrou. A vždycky ji poznáš jsou lidi, eh, obzvlášť kteří ti řeknou, eh, které ti řeknou, no ale eh, ten strach je někdy tak mocný, tak silný, je v každém bunce jeho těla, je v mých pocitech, že to není možné, že to není součástí mě. Je to a dělá se to se mnou, co chce? Co potom poradíš těm ženám, kteří vlastně to mají na mentální, ale i emocionální úrovni? Že... To mají. Mm -hmm. Jenže tam nelze dělat nic jiného, než očekávat vlastně za to božství. Já jsem si tady tím, když si prošel taky a vím, jaký to je. A tam nešlo dělat nic jiného, než prostě čekat. Já jsem věděl, že to hraje tu hru. A teď to opravdu bylo všude, úplně všude. Kam se ano. podíváš, tak tam to bylo. Každý bunce týho těla. No, ale i venku, jakože ty víš, že jak kdyby tě to obklíčilo a teď není hmm. nic jiného. Hmm. Takže tam jsem musel prostě čekat a věděl jsem, ano, já počkám, tak si zatím dělají, co chceš. A jednoho dne to bylo prostě takhle a bylo to pryč. Prostě si nehrál s tím tu hru, ne, ne, nežil si to? Ne, já jsem věděl, že, že to je nesmysl. I když se jevilo, že to žiju, protože jsem to taky vnímal na těle a nemálo, tak i přesto jsem věděl, že já s tím nic. Občas se samozřejmě stalo, že jsem do toho spadnul, bavil jsem se s tím, ale pak jsem se zase vyšel ven. což je běžný, toho by se neměl nikdo lekat. Když se mu stane, že s tím tu hru nějakou dobu hraje, tak zase vystoupíte. Jo, to je normální. Čili si to prostě nepodporoval? Ne. Hmm. Ono už to ani nejde. Ty zjistíš, že to nejde ani tak, ani tak. Že ať děláš, co děláš, tak to vlastně jak kdyby nezabírá. To znamená, ty musíš od toho dát ruce pryč. Teď jsem zažila hodně lidí, kteří opravdu mají velký strach z toho koronaviru a, a tak moc se bojí. No, otec říká, že to není strach z koronaviru, ale z něj. Z čeho? Z otce, z Boha. To je zajímavý, povídej. To, to um, zní hodně zajímavě. No, on říká, že nemá co k tomu nic říct, že tohle jim chtěl sdělit, tak si to přeberou. To je prostě e, jinak řečeno, přetlumočeno, e, že nevěř, nedůvěřují. Oni nevědí, co je čeká, protože mm. oni prý neznají jeho zásahy. On buduje jinak než lidi, než lidská mysl. Mm -hmm. Takže proto se bojí. Tohle zná tu naši dobu, nebo to, jak fungujeme, jak zasahujeme, ale není to ono. Ta ekonomika, politika, tohle všechno, to není ono. Co byste lidem poradil? Důvěřovat? Ať se drží. Odevstače. On jim přímo zkazuje, ať se drží. Ať vlastně nevěří všemu, co se děje kolem nich, a zůstávají v klidu. Že si vlastně vyzvedne nebo nějakým způsobem o sobě dá vědět. A vím jistě, že některým už dává. Tohle tady proběhne. Jak to teď myslíš, že je vyzvedne? Uh, nemyslím to, že pro ně přiletí UFO nebo něco. <laughs> <laughs> to ale uh, myslím to, že, že, začnou vnímat v sobě to, to, jiné, to božské. Čím dál víc. Budou pořád tady, pořád to budeš ty, pořád to budu já, ale vlastně s něčím jiným. Už to nebude o těch existenčních, o tom existenčních strachu, ale ne. o důvěře v živo. A ty budeš vědět, že to tady prostě je a že to nepopřeš. To je to. Dneska si ještě lidi dovolí to popírat, protože to necítí, nevnímají to tolik. Ale tady je v plánu, aby to vnímali. A tentokrát už tak, aby to nešlo popřít. Já mám pocit, že jsme se minule o tom bavili, že na podzim bude cítit ta jeho přítomnost mezi lidmi. Nebo se sdílim? Uh, nejsem si jistý, už nevím. Uh, každopádně to bude cítit vždycky. Jen ty tlaky, ty lidi tam víc jako tlačí tady do toho, aby si vybrali tohle. Já bych nespěchal Termínama. Co se týče mm -hmm. dokdy a jak, to bych neřešil a nechal bych to volně plynout. Bude to tak, jak je potřeba. Mm -hmm. A myslím, že jsme se dokonce minule bavili právě o tom sejmutí karmy lidstva. Že Něco zaznělo, já už přesně nevím. Se co. stoupí ty nejvyšší energie, ta, ta, ta prozřetelnost, která uh, lidi osvobodí od těch pout minulosti. No. Že to jinak nejde, že to sami bude lidi nezvládnou. To bude to prý i napřažená budoucnost. A to znamená, že lidi uvidí i tu, tu, boží budoucnost. Něco jiného, než vidí dneska. Dneska vidí, že i v té budoucnosti je ta zkáza třeba. Ne každý samozřejmě, ale někdo to vlastně takhle vnímá. Jo, že tady pro něj třeba nic takového není, ale pak už to nebude tak. Ale možná si ještě počkáme nějakou dobu. Není jistý, Jestli to bude teďka hned, nebo ještě třeba za pár let, nebo dřív, to se uvidí. Co, co o tom rozhoduje? Nějaké kritérium? Jak se to s lidstvem vyvíjí? Ano, rozhodují o tom lidi. Mm -hmm. Jak se v tom budou pohybovat, jak se v tom budou cítit. Pokud by ještě bylo potřeba počkat, protože někteří budou mít třeba nakročeno, ale ještě si nebudou jistí, nebo z jiných důvodů, tak se možná i počká. Nebo určitě říká, že jo. Že to nastaví tak, aby to bylo pro všechny dobré, proto si dává na čas. A jak to vidíš s přírodou? Neustále dokola se řeší to, že hoří Amazonie, že hoří Sibiř, teď hoří i Kalifornie a tak dále, tak dále. Je tam i nějaký vyšší plán pro přírodu, aby i ona měla konečně klid, od toho lidského ega, od té dravosti a ano, chamtivosti. Pokud se, pokud se srovnají lidi nebo lidská bytost a uchopí sami sebe, tak rozhodně už to tady nebude jako dřív. Ani tu planetu nebudou takhle devastovat nebo ovládat takovýmhle způsobem. Takže rozhodně. Jde ještě o to, jak třeba byly teď nedávno ty, ty deště nebo ty povodně, že lidi s tím neumí zacházet. Oni to umí ovlivnit tady to počasí, ale oni, když se jim řekne, že je obrovský sucho, tak první, co udělají, že se naženou vodu tak z toho byly záplavy, protože hmm. to, oni to brali jako katastrofa, nebude voda, bude boj o vodu, o tom se hodně přeci psalo, tak honem to sem naže má být voda, ale ne takovým způsobem, oni tam mají mít v klidu, když už teda, tak tam mají mít v klidu, že se to doplní bez problémů, v pořádku, ne to sem natlačit, pak z toho je tohle. A nebo v obrácení, že jo? Když je až moc vody, tak zase pak se jde do opačného extrému. Tak, to už je jedno jak. Vždycky tam má být spolehnutí. I co se týče vlastně, teď se k tomu vrátíme, k těch pralesů a tak dále. To by tam mělo být taky. Jo, pokud to bude, že planeta potřebuje pomoc, zásah a je tam strach, tak lidstvo o té planetě nepomůže. Pokud tam bude ano, potřebuje zásah, Taky to budeme přát i planetě, ať je na tom co nejlépe, budeme s ní jako souznít, soucitu, v tom pěkném, protože soucit nikdy nebolí, to není lítost. Mm -hmm. Soucit je něco, co je fajn. Mm -hmm. jo, to, to se pozná podle toho, je to že tam ta lítost prostě není. No, ani pozitivní bych neřekl, ano, je to tam, ale vlastně je to takový, ani pozitivní, ani negativní, prostě je to příjemný, nevím, jak bych to popsal, to, to se těžko dělá aby si to někdo nesplet s tím, že musí být jenom v pozitivnu a on to neudrží, je to, to, je nestabilní, takový to hodně, Nerozumě. hodně vyhnaný plus. Mm -hmm. To jsem ani nemyslela. No, ale je to v pozitivním slova smyslu určitě. Takže takhle, když by lidi všichni zůstali v klidu, v tom, že se tady to božství prostě realizuje, stará se a že oni jsou toho součástí, že chtějí ten pěkný život, jakoby, v souladu tady s tím, tak se to začne dít. A to by úplně stačilo. A nemusí se zajímat nebo starat o katastrofy, protože nebudou. Oni je přestanou v těch hlavách tvořit. A ti ostatní, kteří by je tvořit chtěli, tak vlastně jim to nebude umožněno. Protože bude tady víc těch probuzených. Takže žádnou paniku na Tak už aby. Vidíte? Tak už co? Už aby se tak stalo. No, odpovídá, že máš ještě počkat. <laughs> no, taky, některé... taky musíš být v tom. Mm -hmm. Jen tak čistě pragmaticky, v některé části pralesů se vytvářely stavky tisíce let a schoří to během 3 hodiny. To mi nevadí, můžu vytvořit nové. No, to taky další stovky že, tisíce že jde... let. Ne, třeba ne. Nevíš, jaký jsou plány. Vím, dobře, ne, no, nevím, samozřejmě nevím, myslím, ale vím, tak kdyby jsme urychlili růst těch vzácných stromů, který prostě nejsou jako smrk, který roste. Uh, ne, on říká, nemusíme nic urychlovat. A zase po svým, on říká, budete se jako napájet, nebo on říká, kojit jinak. Takže to je jako, když matka kojí to dítě, tak tam je ta základní výživa. To znamená, že lidstvo nebo lidská bytost bude napojena na jiný druh systému, na jinou výživu, a ta planeta, vlastně, protože my na ní jsme, my jsme s ní propojeni, tady vlastně s tou energií té planety, a ona to získá jiný dar. Ta planeta bude mít trošku jinou energii, silnější, a ty lidi taky. A budou jinak spolupracovat, jinak fungovat a už konečně ucítí tady ty své dary a nebudou se vlastně na té planetě snažit něco, Vydrancovat nebo tak. Hmm. On říká, Například znásilnit vyložení. Jako jo, teď to tak je. No. Je to o znásilňování. Jenom. Dobře. Ještě cítím, že, že další téma, velký téma pro lidstvo, je nové technologie. V tom dobrém i v tom špatném nebo negativním svém smyslu teď vlastně lidi hodně řeší 5G síť. Do jaké míry je škodlivá? Pro lidi, pro lidstvo. Jak to vidíš ty? On Říká, že tohle řeší zbytečně, že by se měli starat o jiné sítě. O jaké? O ty, co mají mezi sebou. Mm -hmm. Mezi lidské sítě. Mm -hmm. 5G, ono to jde udělat tak, že ať je 5G nebo něco jiného, uh, tak když ty si budeš vědoma toho, že žiješ tady v tom božím, tak na tebe to nebude působit. Nebude to mít na tebe vliv. Tohle je potřeba tady využívat. Jo, A jde o cokoliv, je jedno, jestli to je zrovna tohle. Když jsme si v podstatě už do teďka zvykli na tolik sítí, že jo, nejenom mobilních sítí, no, ale raději komunikační. Přesně tak. A on mě říkal jednu věc, už je to nějaká doba, a říkal, kdyby lidi to tady brali tak, že je tady všechno nakažený a škodlivý, ať už je to vzduch, potraviny a tohle, kdyby skutečně tak, jak to vyskoumají, tak to mělo mít tenhle ten dopad. Takže tady žijem tak asi tak do 15 let a konec. To uh -huh. jsme tady nebyli tak dlouho, že to stejně funguje jinak. Uh -huh. Jo, Minimálně tak, že třeba já znám lidi, co žijou v centru Prahy a čili ne, ve špinavém prostě špat, ve smogu a tak dále a protože jsou vnitřní takový pozitivní a, a, a takový mají otevřený srdíčko, tak svým způsobem jsou zdraví, i když třeba už mají vysoký věk. Říká, že si to zaslouží. To je, ano. To a, je... a znám lidi, co žijou na vesnici a hmm. jsou prolezí nemocema. Přitom jsou ve zdravé přírodě, na zdravém vzduchu. No, takhle to není. Že to je trošku ještě jinak? Rozhodně je to jinak. Mm -hmm. Je to o tom vnitřním nastavením toho člověka, že? Přesně. tak. O tom, jak je moc on toxický vnitř. No, um, nemusí takový mít. být. Ano, anebo naopak, ano. Jak je čistý vevnitř. No, a teď ještě tady máme téma technologie. Cítím už velmi silně, že se v zákulisí vlád připravují další technologie, dokonce už pomalinku to prosakuje na veřejnost a samozřejmě ve spojení s Elonem Maskem, že teda chystá ještě něco mnohem víc než jsou elektromobily. A samozřejmě zatím stojí určitě volné energie a on chystá takový přechod na volné energie, čili nové Auta zase na jiné pohony? Než to teda, jak to to vidíš? Jak to vidíte nejvyšší? Ty prospěšní technologie pro lidstvo? Úsporný. No, říkám, říká, nevidím. Zatím s tím neumí zacházet. A to je přesně to, že se to zneužívá pro opačné účely. by účiny. se to zneužilo Prosto. určitě. Hmm. Takže zatím říká, že jim to nedovolí nějak rozvíjet. Ono pro nás, pro naše oči to vypadá, že se to rozvíjí a doví, to nevede, ale... Říká, že to nikam nepovede. Takhle. Takhle, že ne. A jak teda jinak? No zase to bude o tom, že se to lidstvo bude měnit. To znamená, oni to nestačí dodělat nebo něco ano, jo. ale nestačí to prostě rozvrátit. Nebo jak bych to řekl, prostě určitou mez to nesmí přejít a nepřejde. Určitě. Nesmí se toho zneužít. No ale... zatím ještě se to děje a v úvozovkách může, ale není to moc dobrý. Ať si to každý rozmyslí. Ale to už tady bylo mnohokrát. Ono to bylo. Je, je někdy škoda mluvit, ono to stejně bude, jak má, takže hmm. je o to postaráno. Hmm. A přijde to v pravý čas? Ono už to přichází. Někdy je to tak, nebo říká často, že tady už je to na té hraně, že už už si lidi říkají, to už nejde vydržet a tak dále. Tak on to prostě udělá v ten, ten čas, kdy se to už zdá tak pak se budou divit. Myslím, že dost lidí si říká, že už se to tady k nevydržení. No, ale je to tak, tady to vůbec nemá takhle vypadat. Mm -hmm. Ten chaos, bez je to očista. Očista? Očista čeho? Jako, jak to myslíš? Ten chaos, který si mezi sebou lidé vytvářejí. Jo, no on spíš říká, že by to nazval, on říká, je to pád, ne očista. Mm -hmm. Aby to bylo zřetelný. Pád, proč ne? Jo, pád, aby pak zase mohl nastat zestup. No, to taky ne, takhle. Ano, Zatím bude to jenom vypadat, jsme teda ale... v pádu, souhlasím ale... naprosto. Ne, to úplně taky ne. ne? Ale on říká, že vzestup už tentokrát nebude, protože zestupy a pády to už tady bylo. Tentokrát to bude úplně. Už není potřeba znovu zestupovat a padat, to už tady bylo po staletí. Tentokrát nechcete, to bude definitivní. Jak, jak, jako definitivní pát lidstva? Ne, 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 naopak. Ten, ten vzestup nebo postup už zůstane. Už se nebude padat zpátky. Evoluce. No, tak to myslím. Z, zlatý věk lidstva. Tak... On říká nejenom lidstvo, i můj. Jak mhm. jak tomu, tomu můžeme rozumět? On říká, jak chceš. No, <laughs> ale to... to si má člověk odchytit. To... Já to rovnou rozumím. Já vím. A tak jsem myslela pro diváky, jestli by to vyšlo nějak líp On říká, i diváci to pochopí, cítí mě v srdci. Hmm. Aspoň se naučí komunikovat. Posuneme diváky dál. Je něco ještě, co bychom měli vědět, nebo co bychom měli rozebírat, co je zajímavé pro diváky, nebo pro nás, pro všechny samozřejmě? No, tady tě moc asi nepotěším, on říká, není. Jen je A ono tím se dostaneš do toho svého. Tak jak tady jsme, jak tady sedíme, a myslím, že je nám moc fajn, nebo aspoň určitě, tak tohle to by měli cítit všichni. A říká, a když ne, tak zatím čekejte. Očekávejte, že to tak budete mít. Jirko, a co kdyby jsme tu krásnou energii, která skrze nás proudí, teď nechali proudit dál divákům? Momentálně nás Sleduje? Vlastně, ono to tak je, takže vlastně my se jenom přiznáme k tomu, že se to děje. <laughs> <laughs> Ale když to divák se na to napojí vědomě, tak um, je to o to Rozumím. větší zážitek. Rozumím. Klidně to můžete udělat. Nebo doporučí to udělat, pokud chcete, pokud to tak cítíte. A můžeme my dva taky se na chvilku sklidnit? Určitě. Jen tak být a nechat ano. to proudit? Ano. Tak jo. Tak, on říká, že takhle to stačí. No a to je přesně ten základ pro všechny. Aby se nebáli přes cokoliv tady klidu. A to je odpověď na cokoliv. Jo, proto je to pro lidi tak složitý, protože si chodí vybírat ještě do, do hlavy, do té mysli. Že tomu ještě furt věří a asi nechají se na tom utáhnout. Takhle by si mohli jako se sklidnit a být s tím božstvím se sebou a chodilo by jim všechno. Na rozdíl vlastně od mysli, od toho systému, tak tady ti všechno jde na ruku. Ty jenom čekáš, no. co, ti, co ti přijde a ono si ti to najde samo. Když to v tom systému tam jsme nuceni jako něco si vyber a musíš pro to něco udělat. A nejlíp u toho potít krev ještě, pak jinak to nestojí za to. Ano. No. No, takže tady vlastně v tom bojském je to úplně jinak. Tam, tam prostě jenom čekám, až mi přijde něco, co rezonuje naplno a já jenom kýnu a řeknu ano nevím třeba ještě, jak to zrealizovat, tak beru to, co dál. A ona si tě zase najde. A postupně se ti pospojuje všechno a dostaneš se kam potřebuješ, ani bys musela udělat jediný krok. Vlastně fyzicky ho pak uděláš, pak se dostavíš na ta místa a tak dále, to samozřejmě, jo. Ale vlastně nemáš tam tu námahu v hlavě. Čili v podstatě se naladí na takový krásný synchronicity. Přesně tak. A jak vycítíš, kdy máš jednat a kdy ne? Někdy ty lidi zase Otázka, skouznamy... jak. Ano. Není úplně přesná. Tam nebo to kdy? prostě cítíš. Jo? Že tebe to zaujme natolik, nebo zasáhne, že víš, že ano. Já bych to obrátil. Ano. Ale to je jednoduše rozeznat. Když to nevím, jestli, já, jestli jo, nebo ne, tak ne. Tak mm -hmm. je to vždycky ne. A když to vím, tak to vím, tak je to tak. A víš, že máš jednat. Víš to. Že máš situaci do svých rukou. No, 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 přesně. Cokoliv, to je jedno, ať už je to od umývání nádobí až po větší věci. To je taky kolikrát vtipný, když se mě ptají na besedách, jako, jak mám dělat to nic a kdo to nádobí umije, když se to bude válet někde na kredenci. Takže říkám, no, pokud víte, že to nechcete dělat, tak se schválně rozvedněte. To ego vás bude dráždit a bude vás ponoukat, že to, že to nikdo jiný neudělá, jak mi říkáte a tak dále. Že prostě to musí být, tak schválně bych nešel. To je taková pomucka. Schválně se zaseknu a řeknu, ne, já to nejdu dělat. Ale budu vědět, že to moje božství ví, co je potřeba, takže až přijde čas, tak mě ponoukne, teď běž. A dokonce na to budeš mít chuť to dělat. Ty se bez problémů zvedneš a dáš to. Takhle to je. A není to tak, že by se ti to kupilo doma, že už nemáš kudy chodit. Vůbec ne boží prostitelnost se někde se zatoulala jinde a ne, ne, nedá nám to vnuknutí, abychom uměli nádobí. Ne, to je nesmysl. To je vždycky s tebou. A to samé se... Graši, se jasně. To, to samý se týká třeba i peněz. Všeho. Jo? Peníze nejsou špinavý prostředek, jak to <laughs> někdo tak má. Prostě tady jsou potřeba a až půjdeš třeba na jinou planetu, tak tam budou mít zase něco jiného, tak ty budeš vědět, jako bytost, která pochází od Boha nebo je božská takže to prostě budeš mít ten prostředek a je jedno kolik. Takže to bych chtěl trošku panouknout lidi, ať se ani nebojí teď v, té, v této době, kdyby se jim stalo, že třeba přijdou o zaměstnání nebo ty finance jsou vlastně teď oslabeny nebo můžou být, ať se nebojí o to vůbec. Taky jsem to zažil dlouhodobě, co se týče financí, nějaké ztráty a Tenkrát jsem to nechápal. Tenkrát mi říkal, no, buď v klidu. Říkám, to se zbláznil, jako. Zítra mám zaplatit nájem a mám vej v klidu. On říkal, jo, buď v klidu. Dneska už vím, co ti myslel, ale ono to člověku chvíli trvá, než, to, než si to dovolí, jako vůbec něco takového do sebe pojmout. můžeš být v klidu. A dokonce, že ti to prospívá. Že díky tomu klidu ty dáváš přednost tomu božskému a může to k tobě přicházet. Protože když jsi v chaosu a chceš tvořit pomocí mysli, která tě teda žene, ne, ať nem něco uděláš, tak máš obsazeno a to božské nepronikne. Mm -hmm. ne, nebo ne tak zcela, ono vždycky nějak pronikne, ale ty to třeba nevidíš nebo nevnímáš. A nebo jenom částečně do toho se přimíchá ta mysl a pak je to takový zvláštní paskvěl, viď? Někdy taky no. No jak se teda vyřešil potom ten, to, to nájem, který ti chybělo? Tenkrát mě k tomu ještě pomohli příbuzní, že se to nějak splácalo dokupy. A dneska už bych věděl, že to nepotřebuju. Ale mám takovou vtipnou historku. Tenkrát v té době, jak jsem ty peníze neměl, tak jsem neměl na boty. A už jsem to pár lidem říkal, možná to znáte. Nebo měl jsem jenom respektive ty letní, takový ty pokotníky, a byla zima, že s sníh. Já říkám, no, peníze asi mít nebudu, myslel, že jo, to, mít nebudeme, peníze je těžký získat, tak to nic. Tak, tak si uděláme, že nebude zima, že nebude sníh. No tak taky v tom místě, to kde... Je to dneši, jo? Přesně tak taky v tom místě, kde jsem bydlel, tak bylo jenom buď souvislá, jako zmrzlá vrstva nějaká udupaná, takže žádný bláto, kaluže, nic. Tak jsem chodí v těch botech a mě kamarád se takhle ptal, tak říká, proč jsi neudělal ty peníze? A přesně říkám, no protože moje mysl řekla, že je jednodušší nemít zimu, než mít peníze. Takhle to přesně je. Takže vlastně nevěřte někdy svým vlastním přesvědčením. Jo? věřte tomu, že se to prostě vyřeší. To, co cítíte, že máte mít, hojnost ve všech směrech, nejsou to jenom peníze, tak takhle to prostě bude i v případě, že se to zatím ukazuje jinak, tak bych si trval na tady tom, aby se to mohlo projevit. Mm -hmm. Ale netlačil bych na to, jenom tak z lehkosti bych si řekl, takhle to budu mít, to očekávám, pokud uvidím něco jiného, nezajímá mě to. Tam nedávám vůbec nic. Což je to těžký někdy. Mm. Ale pokud vím, že to takhle funguje, takhle v úzovkách je jednoduše tak vlastně už nemusím říkat, že je to těžký, tak vlastně zjistím, že ono to tak těžký není. Přijde něco, co se mi nelíbí, co je negativní a já vím, aha, to není ten můj svět, to není ten boží, tam by to nikdy nebylo. Ke mně bude chodit jenom to, to pěkný. Takže očekávám to správně, až to zarezonuje, tohle je mimo mě. Jo, ty si na to zvykneš a najednou zjistíš, že ti to funguje. A že to není vlastně složitý, že ty si celou dobu jenom myslel nebo myslel že to je složitý, ale vůbec tak není. Ale neznamená to, že člověk občas i tvrdě nepracuje? To rozhodně ne. Tam jde o to, že to tě baví. Mm -hmm, jo, ano. Ono, ono jde no jdeš pracovat, jasně, že jo. Ano. Ale baví tě to. To už je z jiné pohnutky, to už je vlastně z lásky k tobě, planetě, k lidstvu, že můžeš to dělat. Protože to máme tady na Zemi, takhle. to jinde nemají. Takže ono tě ta práce baví. To ja, takhle jen. to má být. A když se ti stane, že se cítíš být přetížený, že třeba po vydání nějakého rozhovoru v médiích, tak samozřejmě potom všichni se na tebe obrací a chtějí, chtějí od tebe rady, porady a tak dále. Když se cítíš být přetížený, jak to potom řešíš? Já už to neřeším, protože už se tak necítím. Ale Myslím, řešil jsi to? Řešil jsem to. A jak jsi to vyřešil? No, no vyřešil jsem to tak, že jsem to utnul a nastavil jsem to, aby mě v tom bylo dobře. Takhle jsem to vyřešil. A pouštěl jsi k sobě jenom tolik, kolik jsi schopen unést. Přesně tak. A dneska už to plyne v pořádku, v klidu a ještě naopak získávám, vnímám mám větší volno na nějaké tvůrčí aktivity další. No ale musel jsem si tím taky projít. No. Mm -hmm. Ty jsi si říkal, no ještě trochu a zhroutím se z toho, protože ty tlaky jsou obrovský. Byly obrovský, musím říct, jo. Mm -hmm. Ale už je to dobrý. Už vím, že bych si to neudělal znovu. Čili jsi to musel sám regulovat? Musel. Mm -hmm. Hodně věcí je na nás. mířím přesně tak a já mířím přesně do toho posledního bodu a sice um, znám hodně lidí, kteří se spolíhají jenom na nějaké vyšší síly a když mají něco řešit, tak to neřeší, protože si myslí, že ty síly to za ně vyřeší. dobrý. A zase mm. znám lidi, co zase jenom všechno sami uchopí do svých rukou a takzvaně, co, co, co si neudělám pro sebe, to není? Ono je to nějak mezi. Že jo, a no. kdy a jak vycítit ten správný moment, kdy opravdu ty musíš udělat to rozhodnutí já a, bych to a ty zasáhnout? Já bych to pouze vysvětlil jinak. Ano. Mě otec vždycky říkal, že to, co já cítím, že si přeju, že mám my tak ať od něj očekávám, a že prostě to budu tvořit já. Že já si tam dám, že s tím souhlasím s tou energií, která jsou z ní a že si to tvořím já, ale vlastně to dělám v součinnosti s ním. Takže já ho nevynechám, mám tam i jeho, ale i sebe dokupy a pak to funguje. A nemám tam jenom, že to udělá on. Já vím, že když mu kývnu, že co cítím správně, můžeš mi to dát, nebo očekávám to, tak on mi to dá. A to je celý. A pak konám zase já. Ale mm -hmm. furt, pořád s ním, takhle je to dobře. Mm -hmm. Já nevím, jestli jsem to vysvětlil, mm -hmm. když tak se doptej. Kdyby tě něco napadlo ještě k tomu, nějaké jiné úhly. No to není někdy špatný to probrat z více úhlů. Určitě, protože když to člověk opravdu nemá sám prožitý, tak, tak v tom tápe, nebo lidi v tom hodně tápou, kdy mají jednat a kdy nech mají nechat jednat. Mm. Takhle, nejdřív bych si vyžádal vůbec, co mám dělat. Co mám jednat, pokud to nevím. A až to přijde, tak to poznám, jak jsme se bavili, když ne, tak to není. A pak jdu jednat. Pak když to jde, když dostanu informaci, kde můžu jednat, že třeba to je, že mě to nutí někam dojít a něco tam vyřídit, tak, tak jdu jednat. Pokud mě to zatím přijde jenom, měl bys pracovat někde, v nějakém oboru, ale nevím zatím jako kde, u koho a jak, tak bych se to nechal rozvinout, tak bych si požádal, mm -hmm. co s tím dál. Mm -hmm. A ono by zase přišlo co dál. Takže mm -hmm. takhle bych to poznal. Prvně, když nevím, požádám, kudy. A když jsi na sebe cítil tlaky a cítil se se být přetížen, tak si viděl, že se to musíš vyřešit, ty, že to za hlavně nevyřešíš. Tak on teda. mě poradil jasně. On mě řekl, no, musíš si to nastavit jinak. E, Tohle to tě nenaplňuje, takhle to nechceš, tak to přestaň dělat a nastav si to tak, jak to cítíš. Tak jsem to udělal. Ale musel jsem to já si už pak zařídit. Mhm. Mm Jo, jo. Tak. tak asi tak to je, že v tom životě našem. Mm -hmm. Není to nikdy tak, že to je jenom na něm. To, to on ti pak ukáže, že není, no. <laughs> to je pravda. <laughs> Zažil jsi to taky? Zažil. A nebo oj, obráceně, že si myslíš, že to je jenom na tobě? No, taky, ale... A pak se dějou věci, najednou zjistí, že, že pro to neudělal nic a ono se to samo děje. Přesně tak. Ti, co si myslí, že to je jenom na nich, to je, to je škoda, protože pak se snažíš ovlivnit všechno a být všude. Protože si vlastně, jak ty říkáš, to pojme, že je všechno na tobě, že zjistíš, že nemůžeš být všude a všechno stíhat. Takže to stejně musíš pouštět, musí to fungovat stejně jinak. My mm -hmm. jsme se tady vlastně spolu viděli na jaře, čili před nějakými třemi měsíci. A za tu dobu, co jsme se neviděli, vnímáš nějaký posun? Ve společnosti celkově nějaké změny? Já to na zemi? můžu říct jenom z pozice, co vnímám kolem sebe. Mm -hmm. Ty lidi, kteří mám kolem sebe, tak tam vnímám obrovské posuny. Jinak na zemi se to mění, ale já tomu zatím nedávám moc pozornost, protože já čekám, co mi sdělí otec a ulice nestará. A jsem v, tom, v té své pozici, abych zase mohl zasahovat, on říká, na správných místech. To znamená, kdybych já se rozptýlil ještě jako dál, což časem asi bude, tak určitě mě teď sděluje, že jo, a já to vlastně vím. Tak teď to nejde, teď ještě se soustředím na to svoje a jsem ve svém. A posun u lidí okolo tebe si, zavnímal jak? A v tom smyslu, že už to začínají chápat, začínají jim to jít a fungovat a navzájem si to sdělují, což je úžasný. To je, u toho bejte to super. Jo, když se sejdeš s partou lidí nebo i s, větší, s větším počtem a oni sami vstanou a řeknou, jo, mně už se podařilo tady to a tady jsem dal výpověd třeba z práce a zafungovalo to takhle a takhle. Je to obrovská motivace pro ostatní a tam si myslím, že to je přesně ono, kam to lidstvo má směřovat, takhle si pomáhat, sdělovat si na zájem, že je tady něco jiného, než jen ta dřina a než jen to ovládnout to sám že je tady ta boží pomoc. A když to ty lidi vidí a pozorují to, že to není jeden případ, ale je to třeba pět případů nebo víc, tak je to fajn. Čili to jarní pročištění, ten jarní první krok pádu docela zafungoval. Zafungoval. Jinak to nejde, protože jak když zasáhne otec, tak lidi mají smůlu. to jako nejde jinak. Mně mm -hmm. to vždycky funguje. No, Mám z toho radost. Já taky. Míváš teď nějaké sny? Moc ne. Já je normálně nemývám nějak často. A jak se ti spí v poslední době? Mně se spalo vždycky dobře. Jo, <laughs> mně taky, ale poslední době um, je to takový jiný. Mám pocit, že, uh, že z... tolik se toho děje po nocích, že, že prostě jako by moje hlava byla hmm. součástí e, něčeho, co se děje tam nahoře. Ty to, ty a to už tak, teda spíš poslední doby, tak ty, proto se tě ptal. Ty to tak máš, ale on ti odpovídá ke mně, že já od toho musím být chráněný, že mám zase jiné povinnosti, že by mě to nemohl nechat e, takhle střebávat, nebo abych to vnímal, že by to nešlo. Mm -hmm, mm -hmm. Takže, takže <laughs> já ti nemůžu říct, že to vnímám. Takže máš dělat že... klidný spánek, no, <laughs> Je ještě něco, co by nám rád prozradil do těch dalších měsíců října a listopadu, které nás čekají a které budou určitě ve znamení toho nejhlubšího pádu? Nebudou. Ne, jo, bohužel. Nevadí, to zvládneme. No, zvládneme. Nemluvím za všechny, mluvím za, jedno, za některé skupiny, které jo, to takhle. čeká. No, čeká. <laughs> čeká, jak víme, ale... Dá se to netýká, my už jsme si svý prošli, že? Prošli, no. Ano. Um, je tady nějaké doporučení z jeho strany? To, co říkal na začátku, ať jsme v klidu, ať prostě nedáme na tu paniku. Ano. Je to to jediné, co zatím uh, chce říct? No, není. On ještě říká jako vyřítím, že je všechny miluju, ale to je, zase říká, oni to ucítí, to prostě projede. Kdo si to připustí, bude mě tam mít. Možná právě ti, co budou v tom nejví, nejhlubším pádu, to zažijí, zažijí. On právě teďka před chvílí ještě říkal, že bude i u toho pádu v některých, aby se zpamatovali, aby odhodili tu osobnost a stali se někým jiným. Ano. Proto moc nechce zkazovat dopředu, že on to říká, že to nechce odhalovat, že to uvidíme sami. Takže moc kazu, teď zrovna není v tuhle dobu. Měla bych ještě jednu otázku. V základě si se mluví o tom teď mezi duchovními, že se začne i, teď to řeknu jednoduše pozemsky, měnit čas. To znamená zrychlovat, zpomalovat, že bude daleko víc dynamický, prostě podle toho, jak my budeme. Ono Na se vyburovaní? to jeví jako čas, ale přitom není o čase. Je to o energích. Mm -hmm, ale jinak. my to tady vnímáme jako čas, částečně. On říká, mohli byste. Ale někteří vědí, že to není tak. Jasně, že jo. Hmm. Ale jak to máme teda nazvat, když ne časová... Ne, on říká, no když to teda časů. chceš takhle, když se bavíme teda o tom pádu, tak nebo o těch změnách, tak on říká proměnlivosti mého pádu. Mm -hmm. takhle že, ale to je zase uchopitelný jinak trošku tam ten čas nehraje roli jo, ty víš, že on se chová nebo ta jeho energie, co sem posílá nebo co máme, tak se chová podle toho jak to zrovna potřebujeme a není to rozhodně o čase, že je to naplánovaný že zítra spadneš a pak zase se narovnáš v tolik a v tolik hodin, nebo že se to nějak zrychluje nebo pro nás se to tak je je to tak, jak on potřebuje, ale není to lineárně, je to úplně jinak tak ještě ještě se jinak zeptám. To Myslím si, že bude srozumitelnější pro obě dvě strany nebo srozumitelnější pro všechny tři strany? Že vlastně uh, poslední dobou, uh, proto tak špatně spím, se tady začíná tvořit různá časová pásma, čili různé po, elektrické pole. Jo, ano. Jo, jo, jo. Čili uh, různé... To říká, že souhlasí. No. Délkové vlnění. On chce, aby jsme vynechali ten čas. Dobře, protože, tak jak to máme nazvat? No těma proměnama třeba. Dobře, ale to jsou, jsou ve vrstvách, jo? Jsou, jsou. A záleží, hmm. jak si na tom vybračně, a jako, jak, jaký vrstvě to, ty, ty, toho pásma žiješ mm -hmm. a podle toho tak vnímáš i čas. E, jako rychlost. Rychlost energie. Já určitě s tebou souhlasím a vím, jak to myslíš. Já někdy, on mě zastaví a řekne, chci to říct jinak. Mm -hmm. jo, to není o tom, že Teď bych si nerozuměl, ale... Mh, takže on říká, že když to budu brá podle toho, jak to říká, že jo, že, že ti to mám odsouhlasit, že je to tak. Ale on říkal před chvílí, že je to moc složitý. Je to složitý hmm. a hmm. myslím si, že se že to budeme načítat dlouho a nějak dlouho se tomu přizpůsobovat, že každý bude mít s -s svoji energii a svůj čas, svoji rychlost. Nebo jinak řečeno svoji rychlost nebo svoji pomalost. Svůj pohyb. Hmm. Svůj pohyb. Dříve tady byl jeden společný pohyb. Samozřejmě jsou lidi rychlejší, pomalejší. Rozumím. Ale byl tady takový společný kronos. Eh, no lidi se o to prý snažili. Jako... Nebo se tady snažili nějaký společný kolektivní no, vědomí, no, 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 no. čili společný kolektivní čas. A ten se začíná tříštit a, a variovat no, a, a, a rozpínat uhum. se. Čili uh, třeba dva lidi, co žijou uh, blízko sebe, jeden má pomalejší vibrace, čili pomalejší energie, má silnější bloky, víc ega. A ten druhý je dost už provětraný, pročištěný, takže se pohybuje úplně v jiným, v jiný energii. A teď ty vlastně, ty dva žijou vedle sebe, ale uh, jino, v jiným vlastně jiný rychlosti. Nedot, on říká, nedotýkají se. Vlastně. Nedotý, přesně, oni no. se vůbec nedotýkají. Oni žijou, začínají žít v jiný rychlosti. A teď se jakoby úplně míjí. A dokonce se, se, se mně se to stává čím dál častěji, že já mám problémy ty lidi vědomě vnímat. Nímat jejich čas? Já už nejsem napojená tam na ten jejich čas, uhum. na tu jejich rychlost. Takže mám pocit, třeba včera jsme byli na předávání cen v kostele a tam byl úplně jiný čas, tam byl takový archaický čas. a Všechno bylo tak pro mě velmi pomalé. Celý obřad, celý ceremoniál toho předávání cen byl pomalý. A já jsem si říkala, co mám dělat, abych tady vydržela, protože ten čas byl nesmírně dlouhý, ty energie byly nesmírně pomalé. Tak jsem si tam to vyřešila po svým. A říkám, a to je zvláštní. A vyšli jsme z toho kostela ven, do, do chaosu e, e, velkoměsta. A tam už jsem se napojila na, na svoji energii, na svůj čas, a už, už to všechno probíhalo rychleji. A já se říkám, jak my tady do budoucna spolu budeme žít, kdy se setkají dvě, dvě různé uh, společnosti. Tak, že Rozumíš mi? Jsi... Jak to budeme řešit do budoucna? Nebudeme to řešit, my každý budeme budem jenom ve svém. Mně nezbyvalo nic jiného, než vytvořit si uh, no, nebo, svoji bublinu. Nebo to bude předpřibraveno už. Ale budeme své. Nikoho tam mít nebudeme dalšího, jenom když budeme chtít. Ale už nebudeme vtažováni do prostor jiných. Ty jsi byla vtažena. Byla jsem vtažena do jejich tady, prostoru. Tak. A už se mi tam moc nelíbilo. Dříve by to bylo jedno, a teď se mi to nelíbilo. Měla jsem pocit, jako kdyby někdo brzdil. Mm -hmm. Brzdil něco. Tam To je záměrem, ano. ale ne božím. No, to je v pořádku. To je v pořádku. Hmm. Jak to teda bude přesně do budoucna? No, Každý budeme mít svůj čas, teda fulzovka, když to nazýváme takhle, nebo svůj proměnu, svůj pohyb. A, a nepotřebujeme no, nikoho jiného k tomu. Budeme se ještě vnímat e, plně vědomě navzájem, to když právě, každý bude v jiný rychlosti? To právě budeme ještě víc, protože když každý bude ve svém a sklidní se to ego, nebo už nebude, ano. tak budeme v takovém prej míru se sebou, ano. že ty toho druhého právě budeš vnímat ještě, ještě jinak. Ještě víc procítěně nebo v jiných rovinách. A on toho druhého taky, když najednou vnímá, že prostě nestíhá jeho energii? Počkej, on říká, nebudou tady jiní. No dobře, bavíme se ne, zatím... Ne, já to myslím tak, že že tady už budou takový, bytosti tady zůstanou, které to budou mít takhle. Tam už nebude co stíhat a nestíhat. Ne zase tak moc, teda. A co bude s těmi ostatními, kteří jsou v pomalejší energii? Spíš myslíš, teď bychom se museli bavit o těch, kteří bojkotují to lidstvo, to, to bojské. Spíš takhle. Nebude to prý o pomalejších nebo o rychlejších. Ach, ti, kteří bojkotují, co s nimi? Říká, nebudou tady. Bude pro ně vytvořeno jiné místo. Ti, co jsou pomalejší, tak ty ještě dojdou. Ty mají možnost se urychlit nebo doběhnout, ale není to o rychlosti, opět bych se vrátil k tomu jinému významu. Prostě dozrají. Dobře, jasný, že jo. jasně, A ty, ty, co bojkotují, ty budou muset na, odejít ty uh, budou od, fyzicky? Mhm. Taky. To se nedokážeme reálně vůbec představit. On říká, že je to jednoduché. Prostě zavelí a no to. Zavelí a oni odejdou fyzicky? No, taky no. Můžou. Ale oni mají šanci. Všichni máme šanci se vlastně tady dostat, zůstat tady v těch svých světech, v tom, v správném. Takže já bych ještě nepředbíhal a počkal bych, co bude v plánu, co se týče toho obrácení se a uvidíš, kolik jich projde a kolik ne. Jestli vůbec někdo tady třeba zůstane, kdo by neprošel, uvidíme. A ten nejvyšší mění své plány podle Neustálého vývoje ono, lidstva, Nebo už je to všechno dané a lidstvo k tomu nějakým způsobem zpěje? Ono je to v obojí. On totiž má nějaké plány, on říká, neměním je, ale zároveň v těch neměných plánech jsou plány, které se mění. Jestli mi mm -hmm, je, je, rozumím. Já to vždycky říkám jeden velký osud a malé osudy, které třeba, jsou proměnlivé. Mm -hmm. Tak by se to dalo třeba nazvat. Mm -hmm. Abychom neměli pocit, že nemáme vlastní volbu. No, tak to musíme mít. Máme svobodnou volbu. To je ten náš malý osud a je tady jeden velký plán, jeden velký osud, který jsme, jeho jsme součástí. Ano. Je tady ještě něco, co bychom měli vědět? Říká, ano, držte se své volby. by ten... si generálně nebo? Nebo uh, myslí konkrétně za, k lidem? Za, za to božství, jako pro všechny. Uh -huh. Aby se drželi toho, že jsou tady tím, tím božím vědomím a že to tady pro ně vždycky je, bylo, bude. A že je to nasazeno všude. To je hodně důležité. Aby si lidi nemysleli, že je to jenom někde. Ne, je to všude úplně. Ať se to tak jeví nebo ne. Proto on zdůrazňuje, aby se toho lidi drželi, aby nedali na ty jiné pohnutky. Protože však to víš, jak to s tebou někdy dokáže mávat. Tak i tak se musíš držet toho svého. Ale pokud ty víš, že to tak máš, tak s tebou může hýbat, co chce, ale ty víš, že to nezměníš. A to stačí. Ty nemusíš kvůli tomu vynakládat spoustu síly, ale tobě stačí to vědomí. Ano, já to mám takhle a můžeš si se mnou mávat sem a tam, ale stejně své rozhodnutí držím. To je celý. Mluvíš třeba o ty vnitřní pravdě? Ano. No, o tom, že se rozhodnu pro božství, pro Boha, pro něj prostě takhle. Pro něj a pro sebe zároveň, protože pokud budu mimo, tak mi moc dobře nebude, nebo zaniknu, protože bez něj nejde existovat. Když to přeženu, teda. Jako. Mm -hmm. no, aby jsme se dobrali k tomu, že to jinak stejně nejde. Ano. Tak, co bys tak ještě rád na závěr? Ještě říká, že když si lidi takhle vyberou, že budou podporováni tady v tom. Takže to zjistí, ať si to užijí, bude to, říká, bude to vidno, bude to znát. A ostatní odpadne. To je celý, to je vlastně celá i moje práce tady, nebo jak bych to řekl, pomoct těm lidem tady, tady v tomto zůstávat, být, nacitovat si to. A už vlastně nemám co říct víc. Už není co. My děkujeme. Taky děkuji. A těšíme se na budoucnost i na přítomnost. těšíme se tady a teď. No, on říká, těž se ze mě. To je vlastně i pro všechny. Ať se těšíte z toho božství. Tak už je jedno v kterém čase. Tak jo, děkujeme.